Klaním se, pane králi, a přeju dobré jítro, jakož i dobrý den. Doufám, že se vaše milost vrátila vyspat hezky do Růžova. Děkuju za obtání. A co vy, pane Archibalde? Co pak jste vymudroval? Já bych tak řekl dohromady nic. Není to málo na mého prvního rádce? No, tedy, když ona je taková, bych tak řekl, neobyčejně zamotaná věc milosti. No, co je zamotané? Poradit mi, co mám dělat se svou nezvedenou dcerou, aby se už konečně začala chovat jako princezna? Co je na tom zamotaného? Jak si nemám v tomto oboru žádné zkušenosti. A potom tedy princezninu výchovu má na starosti slečna Josefína. A za třetí, podle mého názoru není důvodu ke starosti o naší princezničku Veroniku. Přiznávám sice, že bývá někdy maličko veselější, než je u dvora s Pikem, ale vždyť jí také ještě není 18. Předevčírem jste mluvil jinak. Já prosím, předevčírem? Když jste našel ve svém střevíci myš. Tak můj pane, jestliže je princezna někdy trošičku rozvernější, tak za to může především slečna Josefína. Suma sumárum, jste mi toho moc neporadil. No, já nevím, něco mě napadlo, ale já taky nevím, jestli... Vás opravdu to... něco napadlo? No. Tak se s tím honem pochlubte. Já jsem myslel, jestli by nějak to nešlo, snad, jestli by nestálo za úvahu, tedy jako všem pochopitelně po tedy důkladném promýšlení, jak si to vzít v potaz. Co ještě z vás to leze? No, myslím jako zasnoubení, tedy snětek, přesně řečeno, svatba. Čí? No, přece princeznina. Veronika, že by se měla vdávat? Vždyť si ještě hraje s panenkama. Takový nesmysl. Sám jste před chvílí řekl, že ještě není 18. Ale prosím vaši milost za odpuštění, ale to jsem si dovolil podotknout ve zcela jiné souvislosti. Slečno Josefíno. Ano, milosti. Na slovíčko. Ano, milosti. Kde pak je princezna? Před malou chvíli jsme skončili 25. lekci vybraného chování, prosím. Dnes jsem princezně Veronice vštěpovala, jak si má počínat u stolu, při vznešeném hovoru po jídle, při tanci. Ptal jsem se vás, kde je. Chtěla si chvíli odpočinout. Zdála se poněkud unavená. A jinak? Žádné rozpustilosti? Poté, co jsem jí na příkaz vaší milosti velmi důtklivě promluvila do duše, stala se s ní úžasná proměna. Co je to za rámus? Zavřete okno. Počkejte. Moment. Ančo, mančo, květo, květo, pojďte si hrát na slepou babu nebo na jukandu. To je tak promimina. Co je to? Lajziku, kam jdete? Do lesa, potoku, na haverky. My jdem s váma. Hurá, Veronika jde s náma. Jaká ale, pak Veronika? No tam je Veronika. Její no. Princezničí milost. Holky, holky, pojďte plašit sojky. A vy kluci taky, budem chytat raky. Slyšela jste to, slečno? No milosti, já skutečně nechápu, kudy se princezna dostala ven ze zámku. A vám se zdála unavená? Poněkud. A ona mi zatím povykuje pod okny jako čeledín. Víte, že včera natřela smůlou lavičku, na kterou chodí po obědě odpočívat můj rádce Archibald? Mě zas podstřila do košičku ježka, místo klubička vlny. No je pak těžké někoho vychovávat. Co ji třeba vdát? Milosti. Vyčtete mi nejtajnější myšlenky. Vás to taky napadlo? Kolikrát. Ale vždyť princezna je na vdavky ještě moc mladá. Za měsíci bude 18. Co to je? 18 roků. Když jste se ráčili ženit v milosti, bylo vaší nezapomenutelné choti sotva 17,5. Ale na takovou věc je vždycky dost času. Teď si princeznu vezmu do parády já. A já jí vycinkám, že jí budou ušibrnět.
Panu Archibaldovi pak uložím, aby vám byl s její výchovou nápomocen. Aby v tom byl čert, abychom z ní neudělali princeznu z 5P, když za to vezmeme všichni tři. Pro pána, kde se tak příšerně zřídila? Veroniko, podívejte se na ní, dělá, jako by byla hluchá. Veroniko, nedělej, že mě nevidíš. Já jsem tě opravdu neviděla, tati. Pojď sem. Ano, tatínku. Žádné tatínkování. Teď tu nemluví ustaraný otec s nezvedenou dcerou, ale rozčilený král s princeznou, která zapomíná na zásady dobrého chování. A ptám se vás, princezno, kde jste byla? Kde jste se takhle zřídila? Spadla jsem do tůně. Do jaké tůně? V lese. Co jste dělala v lese? Chytali jsme raky. Vy, že jste chytala? Chytali? No. Jak to chytali? Oni je vlastně chytali kluci. Cože? Jací kluci? Moji kamarádi. A já jim chtěla pomoct, jenže jsem spadla do potoka, protože jsem nešika. A když mě tahali z vody, tak jsem zůstala viset na křoví za rukáv. Tak vy jste už zase byla na toulačce a zase s tou nezvedenou cházkou? Veroniko, kolikrát jsem vám vysvětlovala, že princezna se smí stýkat pouze s dívkami z urozených rodin. A to vždycky jenom v přítomnosti dvorních dam, kamarádi z čeledí. To prostě není přípustné. Když mě je s nimi líp než s omrzelým panstvem. Královská milosti, co mohu dělat? Princezna má na všechno podobnou odpověď. No, pane Archibalde, přispějte taky svou troškou do mlýna. Princezno, jste mladá a veselá. Ale mladé a veselé jsou i služky, kochtičky a dvorské děvečky. Vy však jste na rozdíl od nich princezna, a proto musíte dbát na pravidla vybraného chování a dvorní etikety. Neboť se musíte odlíšit od obyčejných dívek. Proč? Proč? No to vám snad vysvětlili, když vám bylo 6 roků, teď je vám 3x tolik. Asi jsem to už zapomněla. Královská milosti, já už taky nemám, co bych dodal. Ale já ano. A řeknu ti to, Veroniko, bez okolků a bez ubrousků. Jsi prostořeká, nevychovaná, prostě nemožná. Proč jsem prostořeká? Protože plácneš, co tě napadne. Já myslela, že smím být upřímná. To není upřímnost, to je nevychovanost. A ještě si navíc paličatá. A kdo ví, jestli ne i kapku natvrdla. Hýňáš se jako. Já si jen vzpomněla, když mě táhli stůně a utrhl se mi ruka. Tak dost, už ani slovo o té ostudě. A Lojzík povídá. Povídám už ani slovo. Nechci slyšet, co povídal nějaký Lojzík nebo Honzík, protože já povídám dost. My si tady kvůli tobě děláme hlavu, poučujeme tě, vysvětlujeme ti a je to, jako by hrách na stěnu házel. Tak, abys věděla, s laskavým domlouváním je amen. A jen co ti bude 18, když je to má být? Za necelé 2 měsíce, milosti. Chystám svatbu. Proč? Ať se s tebou zlobí někdo jiný. Milosti, myslíte to vážně? Smrtelně vážně, pane Archibalde. To znamená, že mám začít hledat ženicha? Čím dřív, tím líp. Ale tatínku, královská milosti, proč bych se měla vdávat? On tě, manžel, naučí, co je to etiketa. Já už na to nemám sílu. Tak už nepláč. Přestaň popotahovat. Tuhle se vysmrkej. A pověz mi konečně, co tě tak skormoutilo. Co myslíš, chůvička? Jsem nezvedená a nevychovaná. Na to si nejlíp odpovíš sama, když budeš k sobě upřímná. Nejsi malé dítě, abys nevěděla, jak si počínat. A že jsi občas rozívená, o tom si cvrlíkají vrabci na plotě. Tatínek se ti tak hrozně rozlobil. Milé děvče, já se mu ani moc nedivím. Jsem hloupá, když podle pravdy povím, co mám na srdci. A člověk nemůže pokaždé na jarmark s tím, co ho zrovna pálí na jazyku. Jsi princezna.
tak musíš taky trochu dbát na tu nešťastnou etiketu. Ale mně se nechce chválit, co se mi nelíbí. A proč mám cupitat sem tam jako loutka, když mám chuť rozběhnout se po louce? A proč smím říkat jen to, co mi vtloukli do hlavy? Stejně to nakonec popletu. Asi jsem doopravdy hloupá. Pojď sem a hezky mi pověz, co tě nejvíc hněte. Představ si, že pro mě hledají ženicha. Tatínek mě chce provdat jen, co mě bude 18. Tak tobě už bude 18. Je, mináčku, toto utíká. No a teď mi poraď, jak z té šlamastiky ven. Co pak, ty se nechceš vdávat? Nechci. Co myslíš? Kdybych provedla pořádnou hloupost, tak mě třeba žádný princ ani nebude chtít. Jenomže pan král by se mohl rozhněvat. A zavřít mě do věže? Na to se musíš zeptat jeho. Já myslela, že mi poradíš. Možná, že poradím. Ale napřed si to musím dobře rozmyslet. Pověz mi, jsem doopravdy tak hloupá, ale upřímně. Byla jsem snad k tobě někdy neupřímná? Já vím, odpusť. To mi jen tak uklouzlo. A to si právě celá ty. Tuhle ti uklouzne slovíčko, tamhle ti ujede pusa, dneska, aby tě tahali celou zmáchanou stůně a zítra pro tebe musí na nejvyšší dub v oboře. A podle mého starého rozumu nejsi vůbec hloupá, ale zbrklá, nerozvážná, zkrátka do všeho moc hr. A to je špatně? Někdy není a někdy je. To už si poznala na vlastní kůži. Jsem s těmi lejstry, můj milý rádce. Jsem zvědav, jakého ženicha jste vybral pro mou dceru. Královská milost mi uložila přetěžký úkol. Nápadníků by bylo jako v buchtě máku, ale jak poznat, který je nejnejlepší. Pro naši princeznu i ten nejlepší z nejlepších je stejně jenom tak dobrý. Prostudovali jsme, ne? Celou horu lejster. Přesně. 67 nabídek a žádostí. Dopisů, baronu, hrabátů. Markýzu, vikomtu, knížat. Prosím vás, dost. Mne zajímá, co jste z té hromady pergamenů vybrali. Nebylo to lehké, ale nakonec... In podle mého skromného mínění, mezi všemi nápadníky první místo patří zde, princi Baldriánu z Brabantu. Tomu hejsko by... Podle mého nezlomného přesvědčení, mezi všemi těmito jako jabloň mezi dřívím lesním, vyniká princ Jakub z Jalového dvora. Syn krále škotského. Ten hromotluk. Potomek nejstaršího rodu v celém Škotsku. Jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná. Za to princ Brabantský je boháč. A k tomu krasavec. Ušatec. Zde milosti vidíte jeho portrét. Tintítko. Za to tady podobizna prince Jakuba. Neotesanec na první pohled. Počkat, milí Radilové. Co je tohle za lejstra? Třetí ženich? Nestojí za řeč. No a proč pak? Mně se podle toho, co je tu psáno, ten mladík zdá docela zajímavý. Podívejte se, princ Tomáš ze staroslavného rodu, žádný chudák, království má větší než já a vzdělaný. No čtěte, čtěte. Arci, jenže... Neposlal nám svou podobiznu. Víme my, jak vůbec vypadá. Veroniko! Jen pojď dál, stejně vím, že posloucháš za dveřmi. Ano, milosti. Teď s tebou nemluví král, ale starostlivý otec. Pojď sem. Chci ti ukázat. No, podívej se, kterému z těch tří pánů bys dala přednost? To je princ Jakub, rytíř, jak se patří. Smím-li prosit o pozornost, princezničko. Toto je princ Baldrian. Pověz mi, který se ti líbí víc? Jistě ten první. Určitě druhý. A nebo tuhle ten třetí? První kouká jako sůva z nudlí. Ale princezničko. Druhý jako rusnička z podmáslí. Milosti. A jak potom asi vypadá ten třetí? Co pak takhle smí mluvit princezna?
Chtěl jsem ti vyjít vstříc, aby si mohla vybrat předem. Ale protože s tebou není rozumná řeč, tak pozvu... Prince Jakuba. Prince Baldriana. Všechny tři. A bude to. Archibalde, pište. K nám hosti. Co pak se asi přihodilo? Proč myslíš? Co pak by se králi jinak uráčilo přijít ke své staré chůvě? To se muselo stát něco důležitého. Kde pak? Jen pár maličkostí, ale těch starostí. Co pak nás trápí? Připadám si, jako by mi bylo 100 let. A co bych měla říkat já, když je mi dvakrát tolik, co vaší milosti? Jak ty to děláš, že máš pořád dobrou náladu? Být stará a ještě k tomu smutná, zač by ten život vůbec stál? Vždyť stejně nestojí za fajfku tabáku. Tak ven s tím. Co pak nám dělá starosti? Veronika. Kdo jiný než Veronika? Zas něco provedla? Po kom je ta holka takové trdlo? Do nejdelší smrti z ní neudělám princeznu. Co bys vlastně rád, Jeníku? Upřímně poradit? A nebo jen trochu pofoukat bolístku, jako když byl malý chlapec a natlouk si z koleno. Kdyby ta holka byla tak rozumná, jak je hezká, nešlo by to ubrat jí krásy a přidat rozumu? Najednou, když byla v kolípce, pamatuješ, jak jste i s nebožkou paní mámou vyváděli, jen ať je hezká, jen ať je ze všech nejhezčí, to ostatní pak přijde samo. Však ona toho nebožka brzy litovala a já jsem dnes na dobro v koncích s rozumem. A ještě se mě ptáš, po kom se vyvedla tvoje dcera. Já to myslím vážně. Však já taky. Tak mi tu nevykládeš, že je snad hloupá. To ne, ale zbrklá, hubatá, nevycválaná. Zkrátka celý tatík. Cože? Já? Když jsi byl v jejich letech. A nekoukej na mě tak ukřivděně. Myslím to dobře s ní i s tebou. Věřila bys, že nám nejde strach, když si představím, že zakrátko přijedou ženichové a ona místo, aby je přijala jako vznešená královská dcera, zas něco plácne nebo provede. Nic se nestrachuj, hochu. Však žádná kaše se nejí tak horká, jak se uvaří. Tahle bude saframensky pálit. Tak do ní budeme svorně foukat oba. Milá Veroniko, je nejvyšší čas, aby ses přestala tvářit kysele. Naopak je třeba, abys naladila tvář do vlídného úsměvu, protože tvoji urození nápadníci právě v této chvíli výjíždějí do brány našeho zámku. A kdyby uviděli tvůj nevlídný kukuč, mohli by vzít do zaječích. Já bych byla jenom ráda. Tvoje upřímnost je nevhodná a já tě upozorňuji, že jestli mě rozněváš, může to pro tebe mít velice nepříjemné následky. Taky ti naposledy připomínám, že se musíš chovat jako opravdová princezna. Naučila ses nazpaměť, co ti předříkala tvoje dvorní dáma? Když já si to nemůžu zapamatovat. Nemusíš ani moc mluvit, hlavní je pořád se usmívat. A nemohla by si ty řeči vůbec vzít na starost Josefína? To myslíš, aby ti napovídala? No, mohla by dělat, že povídá, co jsem jí navykládala o samotě. Jakože se to stydím říct před lidmi. Nesmysl. Vlastně, počkej, za úvahu by to stálo. Pane králi, mám potěšení oznámit. Už jsou tady. Všichni tři? Princ Jakub, dědic škotského trůnu. Muž z ocele a žuly. S dvěma hladovými zbrojnoši na vychrtlých herkách. Královská milosti, zakrátko uvidíte na vlastní oči budoucího krále brabantského prince Baldriana. Překrásný noh. A s jakým přijel bohatým a
početným doprovodem. Ženštilý dlouštík, samolibý hejsek. A co ten třetí? Třetí? No, princ Tomáš. Ten třetí, prosím, nepřijel. Ani neodpověděl na mé pozvání? Vždyť ten ani neposlal svou podobiznu. Co se dá dělat? Škoda. Dovolí vaše milost, abych uvedl prince Jakuba? Napřed bych se ještě rád o něčem poradil. Je to prosba k vám, slečno Josefino. Víte, že se mé dceři nedostává výmluvnosti, zatímco vy přímo sršíte ducha plnosti a vtipem. Milosti. Až přijdou ti páni, držte se pořád při ní a pomozte jí pokaždé, když bude na rozpaci. Bude mi ctí a potěšením. Smím vzkázat pro prince Baldriana? Prince Jakub je prosím starší. Jenže Baldrian přijel o chviličku dřív. Víte co? Víte? Ať přijdou oba najednou. A ty se usmívej, Veroniko. Vždyť ještě nemám na koho. Radši dřív než pozdě. Můj králi a pane, mám čest představit vám jeho výsost prince Jakuba z Jalového dvora. Ach, milosti, urozený pán, který se sklání před vaším majestátem a krásou vaší dcery, toť princ Baldrián. Následníka škotského trůnu. Budoucí král žírného Brabanska. Královská milost. Vaše veličenstvo. Je mi ctí. Já jsem jaksi nesmírně šťastný. Pánové, jsme rádi, že jste přijali naše pozvání a srdečně vás vítáme. Byla to po čertech krušná cesta, ale když vidím princeznu, musím říct, stálo to za to. To je poklona jako rána pěstí mezi oči. To prosím, já jsem prošel křížem krážem celý svět. A řeknu vám, přísahám, že všechny jeho divy jsou jen ubohý stín mé a samozřejmě i vaší krásy, milostivá princezno. No, tak teď musíte odpovědět vy, princezno. A co můžu říct na takové hlouposti? Opakujte, co jsem vás učila včera večer. No, že váš půvab není zdaleka tak velký jako rozpaky. Už vím. Pánové, můj půvab není zdaleka tak velký jako rozpaky, do kterých mne uvádí vaše dvornost. Dvornost. Je to tak dobře? Musíte do toho dát víc citu. Princezno, tváří tvář vašemu čarovnému zjevu mě opouští jiskřivý můj duch i řečnická má elegance. Dovolte proto, abych místo mnoha zasloužených poklon vám na důkaz svého nevýslovného okouzlení a jako zásluhní dar podal tento medailon posázený drahokamy. Skrývá skvělou miniaturu. Mou nejnovější podobiznu. Mám mu říct, aby si ji strčil za klobouk? Pána, to ne. Tak co mám odpovědět? Drahý princi, princezna doufá, že se budete moci těšit společně pohledem na váš kouzelný portrét. Oh. Vždyť to není pravda. Princi Jakube, je čas připomenout, že jsme tu i my. Nemám rád zbytečné řeči, princezno. Rána mečem je výmluvnější než každé slovo. To bych si tedy na rozhovor s vámi měla vzít brnění. Bravo. No, to bylo sice vtipné, ale proti etiketě. Nemíním vás zahrnovat tretkami. Jako zásnubní dar vám podávám svou dýku. To už jsem skolil prvního protivníka, když mi bylo 15. Na co by mi byla? Člověk nikdy neví. K sebeobraně proti vám? Princezno, takhle to nejde. Musíte odpovědět, že vám jejich návrhy lichotí, ale že zatím nevíte, kterého byste si zvolila. Ani jednoho. No, to nemůžete říct. Víte co, povězte jim něco sama, to bude nejlepší. Urození pánové, princezně Veronice vaše dvornost neobyčejně lichotí, ale nedokáže vám odpovědět tak, aby žádného z vás neurazila, neboť se jí líbíte oba dva. To není pravda. Na tom nesejde, usmívejte se. Ať se rozhodne rovnou. Já pevně doufám, že se už rozhodla. Tady je moje ruka. Platí?
Chcete si se mnou plácnout jako handlíř? Já věděl, že se vrhnete do mé náruče. To radši po hlavě do rybníka. Ale Veroniko... Milosti, kde je etiketa? Vylítla oknem. Už ani slovo. Okamžitě pánům vysvětlí. A tím to vysvětlí slečna Josefína, ta se vyzná. Já jsem na to hloupá. Veroniko, kam jdeš? Vrať se, princezno! Smím zůstat u tebe. To není dobrý úkryt, Veroniko. Jestli tě pan král bude hledat, půjde rovnou sem. Tak mi poraď, kam se mám schovat. Když jsi byla malá, chodívala strucovat do zahrady, pamatuješ se? Už vím, co je ten starý opuštěný altán. No, tam by tě asi nehledali. To je nápad. Ale ještě si mi pořádně nevysvětlila, co se vlastně stalo. Já ani nevím, proč se všichni tak rozčertili. Asi mi zas ujela pusa. A moc se pan král zlobí? To ti byla bouřka. Nejde někdo. Radši ho zmizím. A ty mě neprozrať. Ještě, abych se na stará kolena kvůli tobě naučila zapírat. Pojď tudy. Otevřu ti zadní vrátka. Kdo bydlí? Dobré odpoledne. Já myslela, že se budu mít kde schovat. Že je altán prázdný, když jsou zavřené okenice. Až na mě tu není živá duše. A ty tu bydlíš? Jak se to vezme? Kdo jsi? Zahradníkův pomocník, anebo nový lesník? A proč se tu schováváš tak po tmě? Jel jsem kolem, tak jsem si řekl, že si odpočinu. Ale jestli ti překážím. Proč bys překážel? Říkala jsi, že ses tu chtěla schovat, ne? Ale přijeli k nám takový dva tulpasové. Na námluvy. A tak? Ženichové, co? Štěstí, že nepřijel taky třetí. To by teprv byla maškaráda. A ty jsi před nimi utekla? Už mě asi hledají. Tak ty jsi princezna. Jak jsi to poznal? A byla jsi na své nápadníky prosto řeká, viď? Co pak mě znáš? Neznám. Ale třeba mi o tobě vyprávěli. Co ti vyprávěli? Že jsi krásná, upřímná. A hloupá. A pan král se na mě hrozně hněvá. Toto zase schytám. A vymyslíme, jak z té brindy ven, ne? Pomohl bys mi. Co bych neudělal pro Veroniku? Ty víš, jak se jmenuju? To není žádný zázrak, nemyslíš? A jak se jmenuješ ty? Tomáš. Tomáš? T jako tajtrlík, O jako ohyzda, M jako maškara, A jako August, Š jako šereda. Š jako šašek. To je hezká hra. Ale počkej, ten třetí princ, co nepřijel, ten se taky jmenuje Tomáš. Já vím. Proč vlastně nepřijel? Třeba se bál, že by se ti nelíbil. To já nevím. A co myslíš ty, když všechno tak víš? Líbil by se mi nebo ne? Holka nešťastná, s tebou je řeč jako rozprávka. To mi ještě nikdo neřekl. Holka. Já jsem přeci princezna. Těší mě. Já jsem princ. Ale vždyť jsi říkal, že jsi Tomáš. Představ si, že jsem ten princ Tomáš. Co nepřijel? Co přijel? S tebou je těžká řeč a ne se mnou. A vůbec. Ukaž se mi. Ty přece nejsi žádný princ. Oči máš jak knoflíčky.
A na hlavě máš chocholku jak vrabec. Ty máš ale směšné vlasy. Ukáž? A nos máš jako zoban. Kdybys byl princ Tomáš, to bych měla za ženicha vrabce. Chocholouše. Já věděl, že se ti budu zdát směšný. Taky jsem si mohl ušetřit dalekou, marnou cestu. Nezlob se, že jsem zase hubatá. Já vím, že jsem nemožná. Ale povídalo se mi s tebou hezky. Proč mlčíš? Kde jsi? Urazila jsem tě? Neschovávej se mi, chocholouši. Tak víš co? Já půjdu, aby ses mohl vytrucovat o samotě. A až se na mě přestaneš zlobit, tak mi vzkaž. A nebo k nám přijď na večeři. Tady je nezdárnice. Krade se domů jako zloděj, tulačko. Prosím tě, už se na mě nezlob, tati. A budu. Budu se zlobit a nepřestanu, dokud nedostaneš rozum. Kudy se stoulala? Byla jsem se projít. Neříkej, hledali tě po celém parku. Já byla až docela vzadu, až u lesa, v altánu. Sama? Sama, totiž... Jaké totiž? Kdo pak tam byl s tebou? Ale jenom jeden... Cože? Chocholouš. Chocholouš? Vlastně ne, já mu jen tak říkám. Ve skutečnosti to byl princ. Nefantazíruješ, jaký princ? Ten třetí, co nepřijel. Vlastně on přijel, jenže zkrátka... To je právě můj princ Chocholouš. Mluvíš z cesty, máš horečku, okamžitě do postele. Ale kde pak, vůbec nejsem nemocná. Ono je to totiž hrozně zamotané. Ten třetí princ totiž přijel, jenže teď se zlobí... Já ho totiž urazila. Toho taky? Ale už jsem se mu omluvila a pozvala jsem ho na večeři. Co říkal? Jaký je? Docela jiný než ti dva. Povídali jsme si jenom chvíli a jako bychom byli od malička kamarádi. Jak vypadá? Je hezký? To ne. Spíš kapánek směšný. Má takovýhle nos. Tvář samou pihu a vlasy zčesané do chocholky, takže vypadá... No, chocholouš. Jak byl oblečený? Víš, že jsem se ani nevšimla. V altánu bylo šero. Zdálo se mi, že je docela obyčejný. Napřed se myslela, že je to nejspíš nový lesník. Děvče nešťastné, to nebyl princ, ale nějaký podvodník. A ty ho pozveš na večeři. Tam budeš mít spoustu práce, abys usmířila své uražené nápadníky. Tak co mám dělat? Je to zamotané. Já bych se zeptala na radu chůvy. Prosím tě, na co mám rádce? Chůva ti poradí ze všech nejlíp. Já za ní jdu vždycky, když si nevím rady. Uvidíme. Teď počkáš ve svém pokoji, až pro tebe přijdou dvorní dámy. Veroniko. Kdo je to? Prosím tě, nelekej se. Jak se nemám leknout, když na mě někdo číhá pod mě za dveřmi v mém pokoji? Já nečíhám. Čekám. Jak ses ke mně dostal? Proč jsi nepřišel? Chtěl jsem ti říct, že se na tebe nezlobím. Za to já se teď zlobím na tebe. Protože jsem k tobě vlezl oknem. Co pak takhle se chodí na návštěvu? A jak jinak jsem se mohl dostat dovnitř? Dveřmi. Jako každý jiný host. Jenomže... Já nechci předstoupit před tvého otce jako předem odmítnutý nápadník. Chtěl jsem jenom ještě jednou vidět Veroniku. Snad princeznu Veroniku, ne? Aha, prosím za prominutí, princeznu. Tak tady mě vidíte, princi. A co uděláte teď? Jedinou rozumnou věc. Odejdu a ani se neohlédnu. Ale prvé jste říkal, že se už nezlobíte. Však já před vámi neutíkám, protože bych měl zlost na vás.
Jestli se na někoho zlobím, tak jenom na sebe. Tomu už vůbec nerozumím. Když jsem poprvé slyšel o vás vyprávět, nevěřil jsem, že by na světě mohl být někdo krásnější než vzpomínka. Líbeznější než chvilka snění. Jenže když jsem vás potom uviděl... Dopovězte to. Co se stalo, když jste mě uviděl? Na do smrti budu potrestaný. Jak potrestaný? Uhranutím. A nedá se to vyléčit? Jenom vy byste dokázala ten zázrak. Já nejsem kořenářka. Ale umíte čarovat. Čarodějnice bývají staré a zlé. A vy jste mladá a dobrá. To nemůžete vědět. A jsem hloupá. No sám jste řekl, holka nešťastná, s tebou je řeč jako rozprávka. To jsem nebyl já. To byl chocholou. A jak se rozčepířil, když jsem si ho dobírala kvůli jeho chocholce. A už se zase mračí. Chocholouš. A neříkejte, že se nezlobíte. Jinak byste nehrozil loučením. Záleží na vás, jestli odejdu. Pro mne za mne tu můžete být celý týden. A já bych s vámi chtěl být navždycky. To nejde. Kdybyste se stala mou ženou? Myslel jsem, když nám bylo spolu tak dobře. To ano, ale... Ani na chvilku mě nenapadlo, že vy a já. Dopovězte to, prosím. Vyprávěli mi o vás, že jste upřímná, tak mi klidně řekněte, že jsem ošklivý. Že byste mě za nic na světě nemohla mít ráda. No proč mlčíte? Nestojím vám ani za to, abyste mi řekla pravdu do očí, co? S Bohem. Počkejte. Vůbec nejste ošklivý. Jen trošku směšný, než si člověk zvykne. A mě s vámi bylo tak hezky jako s nikým. Jenom na mě nesmíte tak spěchat, to se pak polekám. Chocholouši. Kde jsi? Princi Tomáši. Neschovávejte se. A je pryč. Jako by nemohl počkat paličák. Já už tě nechci ani vidět. Věru si s ní nevím rady. A to je mi pan král. Má kolem sebe hov mudrlantů a nakonec přijde tahat rozumy ze staré báby. Když s tebou je nejrozumnější řeč, pochop, chůvo, Veronika si musí zvolit jednoho z těch pozvaných. To nejde poslat je všechny pryč. Těžká věc, když z těch dvou jí ani jeden nepadl do oka. A co třetí? S tím se mi zatím nesvěřila. Však ona tu bude co nevidět. A zrovna o to tě chci poprosit, abys mi prozradila všecičko, s čím se ti svěří. Ale kdež, pane králi, to by nešlo. Co mi svěří jako své tajemství, to zůstane u mě jako v hrobě. No tak ji přemluv, ať si vezme... Taky ne. Musí se rozhodnout podle svého srdce. Nejde sem? Je to ona, viď? Víš co, já se tu schovám a vyslechnu, co má na srdci. Dopušť rovnou z hlavy, Janíku. Ona ke mně jde s důvěrou a já bych ji měla takhle šidit. Jdi si po své práci. Pustím tě zadem. Pojď. A na mě nech, abych ji poradila podle svého rozumu. Ach, s tebou bylo odedávna těžké pořízení. Tak... A my teď přivítáme veselejšího hosta. Chůvo, jsi tu? Tady, pojď. Smím k tobě, Chůvo. Už na tebe čekám. Já se bála, že tady potkám. Byl tu.
pan král, co bych zapírala, odešel celý ustaraný. Já se těšila, že sem vpadneš s veselou a ty se tváříš, jako bys vstala ze smrtelného lože. Co je ti? Ale nic. Jen mi tu nezačni natahovat moldánky. Já jsem asi nemocná. Něco tě bolí? To ne. Ale jsem celá nesvá. Do ničeho se mi nechce. Smutno je mi. Jíst mi nechutná. Nejradši bych se někam zamkla, abych neviděla živou duši. A tesknuje ti. A stýská se ti. Těžko říct po kom a po čem. Jak to víš? Taky jsem byla mladá. A teď mi pověz, jak dlouho už tě trápí tahle nemoc. Dlouho? Ani ne. Od té doby, co jsem potkala... No, jen to dopověz. Koho jsi potkala? Takový divný člověk. Ale milý, poraď mi, chůvo. No, tak počkej, má milá. Musíme pěkně po pořádku. Té nemoci se neboj. Není smrtelná. Je stará jako svět a žádnému se nevyhne. Ale teď se tě musím zeptat na jednoho z tvých ženichů. Přimluv se, ať mě tatínek nenutí do vdávání. A vždyť prý jsou ti tvoji ženichové docela k světu, ten Škot i Brabantan. Já je nechci. Ani toho třetího? To právě ještě nevím. Co mám dělat? Poslechnout, co ti káže srdce. A co když se urazil a utekl? To mám běžet za ním? Poslechni, co ti káže srdce. Co pak smím? Co pak můžu? Co pak se to sluší zapomenout na etiketu? Princezna přece musí dělat drahoty. No, tak budeme dělat drahoty. A on zatím odjede. Já už ho neuvidím. Chůvo, chůvičko, poraď mi. Už jsem ti řekla. Dělej, co ti káže srdce. Tak jo. Kdyby mě hledali, tak jim neprozrať. Šla jsem do altánu. Jsem jako ryba. Utíkej. A třeba je dobře, že už tu nejsi. Možná, že bych tě zase pozlobila a zase bychom se spolu hašteřili. Protože já jsem opravdu hloupá holka. Neumím povědět, že na tebe pořád myslím. Ani za nic bych se ti nepřiznala, že se mi stýská. Po kom? No přece po tobě. To si jenom něco namlouváš. Ba ne, tak to není. Co já pro tebe znamenám? Kdo jsem? Přece Tomáš. To je jako tajtrlík. To je jako talisman. O jako ohizda. O jako obloha. M jako maškara. M jako mámení. A jako August. A jako azur. Š jako šereda. Š jako štěstí. Já myslela, že se mi tvůj hlas jenom zdá. A ty jsi zatím tady. Nedokázal jsem odjet bez rozloučení. To je dobře. Prosím tě, nedívej se na mě. Pokaždé nám bylo dobře, dokud ses mi nepodívala do tváře. Oči jako knoflíky. Čiperné, veselé. A ten nos? Mužský má mít nos, jak se patří. A nebo ty vlasy... Docela zajímavá chocholka. Ne, nehodím se k tobě. Ty jsi krásná. Ale hloupá. To byste prv koukal. Nic mi nenamlouvej. Já vím, kdo je Veronika. V jako vrabčák. Jako vonička. E jako etiketa. Jako
elixír. R jako rorejs. Jako růžička. O jako, jako... Jako obrázek. No jako naděje. I jako ido. K jako krása. A jako anděl. Asi dobrá. Jsi rozumná. To bys musel leda udělat zázrak a celou mě proměnit, abych měla dobrotu a rozum od tebe. Víš, proč jsem za tebou přišla? Proč? Poprosit tě, abys neodjížděl. Proč tu mám zůstat? Protože tě mám asi ráda, ne? A dej mi honem pusu. To je ale hamba, viď? Aby princezna loudila o hubičku. A je po starosti, pane králi. Kámen se mi svalil s prsou. A co ti dva zklamaní ženíši? Do večera budou za horama. Nakonec to šlo rychleji, než jsem si myslel. Ustup mi kousek od okna, jeníku. Ještě jsem si tvého zetě ani pořádně neprohlédla. Docela pohledný mládenec. A to bylo pořád řeči, že je takový, makový. On byl, Magdaleno, na první pohled opravdu divný. A najednou se ti, nevím jakým divem, změnil skoro k nepoznání. To se někdy stává. On dal Veronice něco ze své rozumnosti a ona se s ním zas podělila o svou krásu. Ale jak to, že jim žádnému pranic neubilo, když se podělili? Spíš bych řekl, že toho dobrého mají dvojnásobně. Tak to na světě chodí, když se mají dva rádi.